Dobrý den, jmenuji se Tomáš Doležal a jsem plastický chirurg. V oboru pracuji více jak 15 let a svoji privátní praxi provozuji od roku 2001. Již od mládí, díky talentu, který jsem podědil po mamince, jsem hrozně rád kreslil a maloval a proto v podstatě mé první myšlenky byly vystudovat nějaký výtvarný obor. Osud tomu chtěl trošičku jinak, takže nakonec jsem se vydal cestou studia medicíny. Ale již v průběhu studia jsem přišel na to, že právě obor plastické chirurgie by mohl být tím oborem, kterému bych se chtěl nadále věnovat, protože mi dával tu šanci a možnost do budoucna propojit mé zájmy koníčky, výtvarný talent a představivost s oborem, který jsem vystudoval. Vzhledem k velkému pracovnímu vytížení bohužel moc volného času nemám, ale pokud mi nějaký zbyde, tak velice rád cestuji, fotím nebo maluji. V rámci dlouhodobých stáží, ať u nás, či v zahraničí, jsem měl to neuvěřitelné štěstí, že jsem se mohl učit od těch nejlepších, od těch špiček v oboru, což výrazně ovlivnilo mou další cestu, mé privátní praxi. Na naší klinice provádíme celou škálu operací z oboru estetické chirurgie. Nejčastěji to bývají operace prsu, ať již zvětšení, zmenšení či modelace. Operace nosu, rinoplastiky, kterých provádíme také poměrně hodně. Ročně provedu několik set operací. Kromě velkých operačních zákroků provádíme také drobnější ambulantní, méně invazivní zákroky, jako je například aplikace výplňových materiálů. V rámci různých projektů, které vytváříme, se také snažíme pomoci lidem, kterým by určitý typ zákroku výrazně ulehčil život, ale z jakýchkoliv osobních důvodů si tuto operaci zkrátka dovolit nemohou. Po mnoha letech praxe a mnoha tisícovkách odoperovaných pacientů mohu říci, že jsem se asi opravdu vydal tou správnou cestou, protože práce, kterou mohu dělat, mě bezmezně naplňuje a vím, že dobře odvedenou operací mohu člověku navrátit jeho oslabené nebo ztracené sebevědomí, které je velmi důležité pro jeho další vývoj a mohu tak přinést spoustu štěstí nejenom jemu, ale i sám sobě.